Pani Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové, děkuji všude. Dobrý večer, děkuji. Děkuji všude, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dočetl jsem se, že jsme evropská velmoc, pokud jde o bazény u našich rodinných domů. Je jich tady 600 tisíc, jsem se dočetl. Teda nevím, jestli to je pravda, to, co jsem četl, to musíte v Česku brát s rezervou, ale je to dost možný. 600 tisíc bazénů, já myslím, že to je nějaký mindrák z toho, že nemáme moře. Zároveň je to taková asi touha po nějakým sociálním statusu ukázat, my na to máme. Tím, že to ale mají všichni, tak už to žádný sociální status potom není. Stane se z toho běžný cachtadlo, který nemá velkou hodnotu. A proti tomu je parametr, který mě ochromil, a to je, že naši učitelé jsou placení nejhůř v Evropské unii. To je katastrofa. Ale ne jak si v tom našem oblíbeném poměru máme menší platy, nižší ceny a tak dále. Ne, to je k hrubému domácímu produktu vstaženo a naši patří mezi, ne-li úplně nejméně placený, tak mezi jedni z nejméně placených. To je čistá katastrofa. Je to, jako bychom dětem řekli, milé děti, my se na vás vykašleme, běžte se cachtat do bazénu. Jako zamyslete se, kolik hodin stráví dítě s vámi v rodině od 6 let třeba do 15 a kolik ve škole. Škola má daleko větší vliv na to dítě než rodina. Škola ho má nejen učit, ale i vychovávat a dávat mu morální, etický a já nevím, jaký další vzory. Já vím, co já dostal za vzdělání. Každá druhá věta byla lež. Je pravda, že v stáří je to zábavný, protože si můžete celý život zjišťovat pravdu. Ale ty děti budou takzvaně nekonkurenceschopní. Budou blbí a nemůžou za to. Oni nedostanou to, na co mají právo, ten největší majetek, ten jediný kapitál, který si můžou vzít sebou, protože špatně placený učitel za prvé nemůže být dobrý, za druhý není vážený. To je něco jako pingl, jdi do školy a uč je. To je nepřijatelný. Soudce, učitel, to má stejnou váhu. Další věc je, že aby byl dobrý učitel, musí mít sám dobrý vzdělání. To trvá, než se jaksi generačně povede nastavit taková úroveň, aby byl dobrý. Máme další problém, jsem koukal, že máme málo mladých učitelů, máme málo mužů, prostě všechno katastrofa. To nemůžeme připustit a máme-li plnou pusu našich dětí, tak vzděláním to začíná.